Kdo je tvůj největší hrdina? Batman, Superman a tak dále, že to jsou úplně jasný hrdinové. Asi vojáci z druhé světové války. Luke Skywalker, Obi-Wan Kenobi. Tak začalo to asi Vinnetuvem. Pak tu byli různý lidi, kteří mě ovlivnili a doufám teda vše v dobrém. Napadá tě ještě někdo? To nevím. Asi ne. A co tvůj otec? Je pravda, že jsem k němu vždycky jako zhlížel a doufal, že jednou budu jako on. A můj táta určitě, dá se říct, že je taky můj hrdina, xkrát mě vytáhl z průšvihu nebo mi pomohl, když jsem potřeboval. Hrdina byl v tom, že to se mnou vydržel. Vždycky, když jsem něco potřeboval, tak mi pomohl. Byl vždycky nedostižný vzor, samozřejmě. Potom člověk zjistil, že i on má ty své slabé stránky, nebo i on dělá chyby a nějaký přehmaty, ale byl vždycky číslo 1. A řekl jsi mu to někdy? To nikdy. Asi ne. Vlastně ani jsem mu to nikdy neřekl, protože jsme se o našem vztahu nikdy nebavili. Možná i proto se teď cítí takhle. No, jakmile je vám 50, tak to můžete zabalit. Jako mladí se ozvou vždycky, když něco potřebujou, pohlídat nebo peníze. Mladé generaci patří budoucnost, starí jsou rádi, že jsou rádi. Myslíte si, že jste pro své děti hrdinou? To asi ne. Co já vím? Já hrdina? Takhle bych to teda nazval. Naši hrdinové ztrácejí svou sílu, ale jeden člověk jim ji dokáže navrátit. Ty. Pozvi svého tátu na pivo a řekni mu, jak moc pro tebe znamená. Březňák, pivo staré školy.